Dobrý den, je tu s vámi Michal Ferenc a já vás vítám po roce u dalších televizních novin. Takže počasí se nám vydařilo a přijdeme úplně k první reportáži. Naše první reportáž je o naší starostce, která dává sliby, ale zatím je nedodržuje. Kdyby vás zavněla, by jsem pronájem. Dobrý. A jsem mi upřímná, nekecám. To je krásná věc, to je krásná věc, to se cení, to se jako hodně. Za kolik budou pozemky? Nemchtěj. Za kilo. Za kilo. A na den nebo na furt? Na den. Na hodinu. Cože? Teď předávám slovo mé kolegyně Natálii, která dělá reportáž s naší starostkou. Dobrý den, jsem Natálie Beňáková a zabývala jsem se starostinným slimem. Jsem tady živě se starostkou. Dobrý den, paní. Dobrý den, paní starostko. Můžu se zeptat, proč jste říkala mi při proslovu, když jsme vás volili, že budou pozemky za stovku. A teď říkáte zrovna teď, že budou za pětistovku? Za stovku jsem říkala, abyste mě volili. A za 5 kilo to bude, když řeknu to bude, tak to bude. Komu se to nelíbí, to bude mít za 1000. Říkala, že pozemek platí 100 a teď říkala, že bude za 500. I že bude za 500. Co si myslíte o tom vy, paní Nováčková? Já nevím, co na to říct. Přijde mi to docela divné, když někdo něco slibuje a pak to nesplní. Není to hrozné? A sliby se musí dodržovat, ne? I krom toho i u starostky. No, já nevím. Já se s váma loučím. Loučím se i za náš štáb. A po tomto filmu nastanou reklamy. Naschledanou a zítra zase na viděnou.